Na lednovém zastupitelstvu Prahy 1 byl schválen rozpočet na rok 2022. Zastupitelé ale také probírali střednědobý výhled rozpočtu na roky 2023 až 2027. Velké plány má ale první městská část už letos. Rozpočet pro rok 2022 máme opět vyrovnaný s příjmy ve výši 1 miliarda 26 milionů korun. A v tomto směru se opět snažíme v rámci naší investiční strategie investovat do rozvoje veřejného prostoru, vzniknou nové parky, budeme opět investovat do školských budov, zároveň také podpoříme rozvoj bydlení. Investice se plánují i do zdravotnictví. Koncem loňského roku se v nemocnici na Františku vybudovalo moderní CT stanoviště. Letos se ale chystají i další investice. Plně zajišťujeme její provoz. Nemocnice v letošním roce čeká další renovace, další nové přístrojové vybavení, další rozvoj, tak abychom z této nemocnice pro Pražany udělali skutečně špičkové zdravotnické středisko v centru Prahy. První návrh rozpočtu se řešil už během léta loňského roku. Poté ho projednali jednotlivé odbory a na podzim komise. Kvůli vysoké inflaci nakonec ale musela Praha 1 zapojit více peněz do investic. Máme v úmyslu kromě jiného taky spravit všechny nebytové i bytové prostory. Něco je velmi složitý tím, že nám postupem času jeden za druhým nájemci opouštějí prostory, protože je ten covid už přes velmi intenzivní pomoc městské části, která poskytovala třeba půlroční 50% slevu a podobně, tak prostě některé firmy to nevydejchaly. Rozpočet počítá také s převodem nevyčerpaných finančních prostředků z loňského roku. Marek Tereba, Televize Praha.